dětí začíná dnešní pyžamový karneval, takže pojďte všichni tady na do sálu, uděláme takového hada, ale protože budeme vyhodnocovat tři nejlepší pyžama, tři nejlepší spací čepičky, takže já vyberu odbornou porotu, poprosím třeba paní Koudelkovou, pak může třeba paní Siručková, Alenko, pojď, ty jsi věděla, že tě to nemine. A pak poprosím pana Korbičku, on tam tak pěkně sedí. A budete mít za úkol, jak vy budete chodit v tom průvodu, vybrat tři nejlepší děti oblečené v pyžamech a tři nejlepší spací čepičky. Ano? Máte zodpovědný úkol. Tak